Tak můžem, no. Tak. Ale teda nemám vůbec žádný světlo, ale tak aspoň... aspoň to nevadí, není... stačí, kdy vidíš mé pronikavé oči. No právě nevidím, no. Tak nějaký infra. Jo, počkej, já jsem to poladil. Tak tam dejte nějakou bílou do toho, ale. Počkej, ale ono, to, ono by to mělo mít nějaký, hele. No už čo, night vision, teď vypadá všichni jak upíři. Protože na těch projektory se stejně nic není. Ne, on bude, tam se bude dít za chvilku. Ale napřed je pravidelná kulturní vložka. Takže, dnešní báseň... Ale musíš to repovat, si... repovat do té hudby, rozumíš? Ne, tu já překřičím. A v dramatických odbojkách bude příjemný doplňky. Takže báseň, kterou jsem si připravil na dnešní večer, nese název Věrou zvěst. Stojím před vámi s úsměvem víry. Zdržím vás jen malou chvíli. Dnes podzimní den, kdy vítr zní jako sen. Dnes v okamžiku kolektivní síly, téměř rok poté, co jsme ji křtili. Dnes naše myšlenka bez opory stojí, ona je tím krásným, co nás zde pojí. Ona je výsledkem úsilí, co tvoří lidé opilí. Ona je klenotem našich snů, ta, jež překoná našich dnů. Ptáte-li se na její podstatu, ta točí se kol toho nápadu. Nápadu na usnadnění boje, každý z vás ví o tom svoje. Stojím před vámi jako mučedník, jako vy, bratři, Davídkův učedník. Postavení mé nyní lehké není, my všichni jsme součástí snění. Snění, z kterého probuzení není lehké, snění, jehož zdi jsou pevné. Musím vám zjistovat podstatu, podstatu kriticky pojatu. Podstatu, která milá není, jak rád bych se vrátil k snění. Bohužel já jsem prozřel a bláznovo oko přitom pozřel. Nejsem schopen zbavit se faktů, jsou uvnitř mých trávicích traktů. Vy i já jsme obětí bludu, chodíme dokola uprostřed sudu. V temném koutě mé mysli šílené, rodí se myšlenky nechtěné. Myšlenky, které chtějí ven, nyní, doprostřed davu, sem. Možnosti jiné tu teď není proto, stejně jako na WC, při vypouštění není toto. Musím vyjevit vám, co je psáno, roztrháno, pozřeno a dáno. Před mnoha lety stihl nás mor, překonal mnoho moří a hor. Vkročil do našeho světa, z osudy našich dní je veta. Choroba, známá jako PHP, se stále šíří, nikdo nechápe. Schnilé je jádro příšery této, krutá zima sní, kruté léto. Bojujeme s ní každou chvíli, na štítech nete, nápisy víry. Snažíme se získat výsky, kácíme lesy, létají třísky. Mnoho ran v boji nete vydrželo, mnoho z nás ty rány tělem zadrželo. Jak dlouho vydrží naše sevření, kdy skončí naše tažení? Jak dlouho vydrží zdi pevnosti naší, mé, tvé, jeho, vaší? Jak dlouho vydrží brána NDP, odolá beranidlu JSP? Katapulty dotírá jak pes, rána, pokřik, Ruby on Rails. Stojím a sám sebe ptám se, kdy osudu odevzdám se. Nechci vzdát já se své víry, ale občas ztrácím síly. Vybízím vás proto, bratři, dejme nepříteli, co mu patří. Až bude ohánět se slovy dotnet, vražte mu do oka loket. Když bude tvrdit, že ASP je cesta, užijte neslušná gesta. Naše říše nesmí padnout, zemřít a pod koli C-sharp chladnout. Zavináčů jsme se zbavili, ty ryby všechno hatili. Na rozdíl od PHP má nete zítřky jasné, s vírou naší budou krásné. Budujme a množme kódy, nete má před sebou období módy. Módy v rudém klobouku, ty PHPčka otroku. Až potkáš netistu, jak rukou kine, poznáš, kam budoucnost celine. Srovnej svůj krok s ním, to je cesta, to já vím. Domluvil věrozvěst a klobouk smekl,
tvrdý výraz tváři změkl. Usmál se on s věděním, že obdaroval nás prozřením. Konec.